Monika, tak co Maty, ready na Risk Games? Jo, Ale mám chuť spíš na něco měkčího. něco jako matrace nebo dom. Tak snad dneska nebudeš chtít hrát na polohovací rám, už tě znám, ty jo. Ikeat, zase ten pocit pod břišku, jdem tam. Chodou plnej lidí, světla davy, kluci jen chtěli pár gay hera slávy, ale pak spatří ten velký nápis Ikej, znovu tě zlákat je popis. To je jak návrat domů, jen víc sexy. Vešli dovnitř, oči se střetly, Max s Matějem právě zkoušej kredens břízy. Tom řekne, tohle je osud, nenáhoda, a Monča zapíná, tak jedem paráda. Zase 4 v posteli, tentokrát bez studu. Jen bros, to si dávaj lásku v nábytku. Monča jen šeptá, kdyby mě Tom aspoň jednou takhle přirazil. Je v tom je v Matym a láska žne. Tohle je Broulo, ta jediná pravá. Max zvedá Matě jak polštář spíří, říká víc gay než minule, já vím, že to smíří. Tom točí boky jak v tanci s hříchem, Monča točí slzy a všechno s dehem zechem. Já jsem kameramanka, ne necitlivka. Broulo, to není vtip, to je když kámoš tě přirazí k šatní skřínce zip. Broulo, to není fáma, to je když showroomu máš ráno drama. 4 v posteli, už druhý díl, Vicky a to zase někdo roztočil. Šrouby lítaj, těla v teple, Monča brečí, střih mě sejme. Kdyby to Tom dělal mě, ale kameru nepustím. Tyjo, bylo to ještě silnější než minule. Broulové vroste a postel taky. Hele, já už to fakt dám na OnlyFans. Jediná pravá. Říká je všechno, i když to postel nezvládá.